Prima uvádí Doktor z hor, nové příběhy. V hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Martin Sobotka, Marcela Novinková, Kristýna Valová, Petr Oliva a René Slováčková. Dobré ráno. Dobré. Ahoj. Mám vás pozdravovat od Andreji. Ráda by se s vámi nasnídala. Nejtěžší rozhodnutí doktora, co jí přikázal, přísný klid na lůžku. Takovýho doktora bych potřebovala. Petr. Hanci, všechno v pořádku? Jasně, proč by nebylo? Poslyš, Hanci, Petr je prostě Sářin táta, s tím vůbec nic nenaděláš. A čím dřív se s tím smíříš... Tím líp, já to vím. Ty už mluvíš jako Klára. Promiň. Jo. Ona totiž chce, abych s Petrem strávil dnešní den, abychom se líp poznali, líp porozuměli. Na tom není nic špatného, ne? Víš, co si myslím? Že jsem byl idiot, že jsem si Kláru nevzal mnohem dřív. Jo. Aspoň bych nemusel mít strach, že do ní bude hučet, že pro ní nejsem dobrý. Slyšeli jsme oba to sami? Nech to. Já mu rozumím. Sára totiž nemluví o ničem jiným, než o svým skvělým taťkovi. Jo, to je hezký. A jak dlouho to zůstane, Petr? Pár dní. No jo, tak to bude muset chvíli vydržet. Mluvíš mi přímo z duše. Jo, tak já už jdu. Zatím. Jedna snídaně? Je, snídaně včetně extra roztomilého číšníka. Ne, toho zabili v kuchyni. Tady. A jedna káva bez kofeinu. Samozřejmě. Jo, cukr? Rozhodně. Jo. Rychle uzdravuje. Jo. No a tady to je s přáním brzkého uzdravení od Lily. A tohle je... ode mě. Copak? Právě mi asi došlo, jaké jsem měla zatracené štěstí. Jo. Martine, je tu něco, co musíš vědět. Sepsala jsem to ještě, když jsem jezdila na motorce. Nechci žádnou resuscitaci. Nechci jednou ležet v posteli, zírat do stropu a nevědět, kdo jsem. A kdyby na to jednou mělo dojít, a už by mi opravdu nebylo pomoci, tak nechci opatření na prodloužení života. Jo. Tak daleko to nezajde. My se teď budeme věnovat prodloužení života takhle. Ještě se brzy vezmeme. Já teď musím do ordinace. A máma se o tebe postará a já ti zavolám. A ty? Já zůstanu v posteli a na toaletu půjdu jen s doprovodem. Já vím, pane doktore. Miluju tě. Pěkný den. Hanci? Užij si to. Andreo? Zapomněl jsi něco? Ne. Vezmi si mě. Pamatuješ si, že už jsem to jednou slyšela, že jo? Jo, ale nemyslím někdy, myslím teď, hned. Teda klidně zítra. Jo, zítra. Žádná velká sláva a tak, nebo... Jenom ty, já, úředníka, pár otázek, na které dobře odpovíme. Moment, jen kvůli protokolu, ty si mě chceš vzít zítra? Rozuměla jsem správně? Jo.
Jestli to tak chceš. Jo, strašně to tak chci. Tak dobře, ale co řekneme tvé rodině? Nejdřív nic, nechci je mást, chci říct, nebudeme slavit, protože ty teď, no vždyť víš, musíš... Musím být v posteli. Jo, moc se mi to líbí. Hans a Klára půjdou za svědky a pak bude všechno dobré a... budeme muž a žena. Ano. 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 Dobré ráno. Jak se daří, André? Dobře, Romane. Dobře se jí daří. Leží v posteli jako švestkový koláč v troubě. Má se báječně. Dokonce tak skvěle, Romane, že si ji zítra vezmu. Co? Jak co? Ona řekne ano, já řeknu ano a bude. A bylo by fajn, kdyby jsi mi sehnal obecního úředníka. No, s hlavou nic nemám, ale myslel si do zítra dopoledne. Zůstaň suverénní. Jen pěkně suverénní. Dobré ráno, Hanzi. Pojď dál. Dobré ráno. Dobré. Je vážně skvělé, že to pro mě děláš. Velmi mužné. Má na sobě můj župan. Jo, Sára mu ho dala. Nedělej kvůli tomu scény, prosím. Dobře? Papa, to byla Mia Rovanova. Ej, su, principessa. Ahoj. Buongiorno. Slečno Schneiderová? Volala nějaká Bianka Seidlová, říkala, že je to naléhavé. Obě její děti dostali horečku a pediatr je v posteli s příušnicemi. Pediatr v posteli s příušnicemi, to je mi novinka. Kolik je dětem? Dvojčata. Narodili se před 3 týdny. Rostomilé. Horečka? Říkala asi 39,9. Dobře. Zavolejte ji, ať k nám přijede. Díky. Pan Seidl? Pan doktor Gruber? Nejdřív vám dodatečně gratuluji k narození dvojčat. Díky. Sice nejsem lékař, ale doufám, že stačí pár zábalů a kluci budou fit. Nemyslím, že bych u novorozenců používal zábaly, ale pro klid. Horečka není u kojenců neobvyklá. Pojďte dál. Díky. Takže oba mají volné dýchací cesty a jak vidím, od telefonátu oběma ještě stoupla teplota. Jan má 40,2 a Ben 40,4. Obráceně, Jan a Ben. Manžel měl zpočátku taky potíže. Dokonce si je tajně označil. Tomu rozumím. Tohle je Jan a tohle Ben. Fajn, oba mají lehce nažloutlou pleť. Vypadá to jako novorozenecká žloutenka. Vzal bych je do nemocnice. Do nemocnice. Ale jak toho, tu novorozeneckou žloutenku už měli hned po narození. A doktoři říkali, že jsou zdraví. Jo, jsou zdraví. Jo. Jak víte, nejsem pediatr, ten je v posteli s příušnicemi a protože ty děti jsou malé, radši bych je vzal do nemocnice. Jo. Doktor Gruber má pravdu, Ralfe. Jistě to nebude nic vážného. Pojedu s nimi do nemocnice a ty zařídíš, aby Tiefenbach z mlékárny prodloužil smlouvu. Dobře. Jen tě člověk chvíli spustí z očí, hned sem vozíš pacienty. Mimochodem, docela malý. Jo, matka mi říkala, že je tady přivedla na svět doktorka Niehoffová, nebo tak, byla ošetřující. Ne, doktorka Imhoffová. Lékařka na gynekologii. Brzy pošle starýho Hesse do penze. Skončil jsi? Jo. Můžeš jí zavolat? Jo. Díky. Oba mají trochu nízký tlak. A horečka pořád stoupá.
Taky u obou. Paracetamol 20 mg na kilo, ano? Co se děje? Pokoušíme se jim srazit horečku, je to běžný postup. Saturace klesá. Bronchotinon 2 jednotky. Co jim je? Paní Sajdlová, pokoušíme se u obou posílit funkci plic. Bude lepší, když počkáte venku, ano? Uklidněte se, děláme, co můžeme. A vy radši počkejte venku. Díky. Díky, sestro. Imhoffová je na sále s císařem. Co nového? Oba jsou spastičtí a hrozí zástava dechu. A? Saturace zase stoupá a to ano, u obou. Tak co jim je? Upřímně, nemám ani ponětí. Akutní symptomy nesedí na žloutenku. Kde je ta Imhoffová, sakra? Dělá císaře. Běž tam a přivěti sem, prosím. To si udělej sám. Já mám tady už nepřátel dost. Jo? Nechápu proč. Říkal jsem si, že půjdeme na Jenierskou plošinu. Je tam báječný výhled. A co bys řekl na změnu plánu? Co chceš dělat? Určitě znáš tu Mariánskou kapli nad Neudorfem. Co, ty chceš se mnou navštívit kapli? Já jsem tam dělal první práci jako restaurátor a říkal jsem si, když Klára chce, abychom se poznali, tak ti ukážu, co dělám. Nemáš nic proti Hanzi? Ne. Proč bych měl? Fajn. Ale možná bys si měl přehodnotit výběr své obuvy. Petře. Teď sledujte u pacientek Švarcové a Buchmanové každou půl hodinu monitory, ano? Díky. Promiňte, hledám doktorku Imhoffovou. Dobré, jsem Gruber. Doktor Gruber. A správně, doktor Gruber. Promiňte, ale měla jsem císaře u pacientky z HIV. To musíme být opatrní. Samozřejmě. Jde o ta dvojčata paní Seidlové, říkal Kahnweiler. Jo. Jsou tady, mají horečku a oba jsou spasticky dušní. To ustupuje po bronchitinonu. Ale co mě mateř řekl, že prokazuje známky narušené funkce jater. Proto jsme poslali krev ke zjištění hladiny bilirubinu. Vy jste pediatr? Já? Ne. Jen zastupuji. Pediatr leží v posteli s příušnicemi. No, ale novorozeneckou žloutenku ta dvojčata už měla. Jo. Pokud si vzpomínám. A jak je rodiči vlastně pojmenovali? Ten vlevo je, myslím, Jana, ten vpravo Ben. Jo, tak. To se k ním hodí. Dobře. No, takže naše práce končí po propuštění dětí, ale myslím, že tady mohu udělat jednu výjimku. Léčím ji už delší dobu. Aha. No, já vedla jsem takovou studii o umělém oplodnění, tak jsem jim s těmi dětmi pomohla. Sice to trvalo skoro 3 roky, ale... Když něco dlouho trvá, tak to pak... Je opravdu dobré. Martine. Alexandře. Mrkni na nepřímý bilirubin těch dětí. Podle mého to nevypadá dobře. Máme problém. To není žádný problém. Tohle je katastrofa. Mohou být dárci rodiče? Ne. Děti byly RH negativní a rodiče RH pozitivní, tím jsem si jistá. Lisbeth, jsem tolik vděčná, že se o mě tak starat. Bože, to je samozřejmé. Počkej. Tak. Díky. Tak co, máš hlad? Mám ti udělat polívku? Ne, hlad ani nemám. Tak. Tak. Ale... Možná bys pro mě mohla něco udělat. A co pak? Podívej se na ty rousy. Neznáš náhodou kadeřnici, co dělá návštěvy a šlo by to už zítra? Kadeřnici, co dělá návštěvy? Puh, musím o tom popřemýšlet. Ale jestli ti to udělá radost? Ano, udělá. Dokonce velkou. Jo, tak zavolám Gerty. Ta je nejlepší ve vsi. Ups. Dobře. Tak. A kdybys něco chtěla? Zavolám. Ach, Andreo. Jsem ráda, že je ti už líp. Děkuju. Dobrý den. Zdravím. Dobře, že jste hned přijel. Pane doktore,
Šli byste na chvíli ven? Musíme něco probrat. Díky, sestro. Dobrý den. Zdravím. Paní doktorku Imhoffovou znáte? Ano, ale co se děje? Nikdo nechce nic říct. Jo, není to nic zlého, že? Je to tak, že oba vaši synové Ben a Jan trpí velmi vzácnou poruchou látkové výměny. Co? Víte, v tomto případě jde o vrozený enzymový defekt jaterních buněk. A co to znamená? To znamená, že játra už neplní svou funkci a postupně to postihne i další orgány. V případě vašich dětí se zdá, že již byly napadeny plíce. Ale můžete s tím něco udělat, že? Ano, můžeme s tím něco udělat, dokonce musíme. Jde o to, že Ben a Jan potřebují transplantaci jater. Co? Transplantaci? Ale ti dva jsou ještě tak malí. Proto jsme ji již nechali zapsat v eurotransplantu, ano. Dobře, a kolik času ještě máme? To se samozřejmě dá jen těžko říct, ale 24 hodin, možná o něco déle. Víte, doktore, co je na našem povolání nejtěžší? Když máme svázané ruce. Cítím to stejně. Ale co teď ještě můžeme dělat jiného, než čekat? Přemýšlet, dokud nevymyslíme řešení, jak ty dva zachránit. Doktore Gruber, žádné takové řešení neexistuje. Kromě včasného dárcovského orgánu, alespoň ne pro kojence. Tak to jsme to ještě nevymysleli. Mimochodem, dám vám vizitku, kdyby něco. Dáte mi vaši? Bohužel ji nemám u sebe. Vaše pověst fakt nelže. Aha, neviděl jsem, že nějakou mám. Opatrně. Pěkně jednu nohu za druhou. To není zkratka. Je to sebevražda. Nedívej se dolů. Vždycky si zafixuj jeden bod na cestě. Dobře. Nedívat se dolů. Prima. Nedívat se dolů. No vidíš. Nebylo to vůbec tak zlý. Pomalu. Tak. Odsud můžeš jít bez zajištění. Žádná alternativa k transplantaci orgánů neexistuje, Martine. A rozhodně s tím nic nenaděláš. Ty orgány nebudou, to je ten problém. Krevní skupina těch dětí je hodně vzácná. Oni umřou. Stejně umřou, protože farmakologové tvrdí, že lék není. Třeba, že neonatální chemochromatóza se u mimin vyskytuje vzácně, 1 k milionu. Takže ho nepotřebujeme. Nevyplatilo by se to, víš? To ale známe, Martine. Je to tak nespravedlivé, Romane. Sajdlovi celé roky čekají na vlastní děti a pak je... Ačkoliv... Co? Slečno Schneiderová? Slečno Schneiderová? Paní Schertzingerová, co ruka? Můžete dovnitř, je tam doktor Melchinger. Zavolejte do firmy Bauer. Musím nutně mluvit s někým z výzkumného oddělení. Oni totiž vyrábí Heparilax. Nekoukat volat. Paní doktorko, díky, že jste přijela tak rychle. Pěkně mě napínáte. Takže, jaký máte nápad? To, co navrhujete, je šílenství. Ten lék je vyvinut pro dospělé. Neexistuje jediná pokusná řada s dětmi, nemluvě o kojencích. Jo, já vím. Mluvil jsem se šéfem výzkumu společnosti Bauer a ten mi potvrdil, definitivně potvrdil, že Heparilax, jak u dospělých, tak u dětí, může vést ke změně enzymu. A to je to, co přece chceme. To jediné, co nevíme, je, jakou dávku na ty malé použít. Právě. Ti dva mohou zemřít na akutní otravu, je vám to vůbec jasné? Jistě. A víte, že když nic nepodnikneme, tak umřou stejně? Otestujeme to na jednom, aby druhý mohl přežít.
A když dáme špatnou dávku... Tak tím zvýšíme šanci na přežití u toho druhého. Takový je plán. Rozumím správně. Vy máte v plánu jednoho z nich obětovat? Obětovat je nesprávné slovo. Víte stejně jako já, že to, co mám v plánu, je správné. Chci vaši pomoc. Musíme promluvit s rodiči. Oni vám důvěřují. Sajdlovi právě odjeli k sobě domů. Zbalit si věci. Je to ano? Ano. Jeďte první. Rozumím správně? Vy říkáte, že máme jednoho z našich dětí použít jako pokusného králíka? Jako pokusného králíka, doktore? Takový nesmysl. Neobvinujte nás, že vidíme vaše děti jako pokusné králíky. Podívejte, pokud ten lék podáme oběma dětem, pak riskujeme, že oba dostanou toxický šok. Máme si snad hrát na Boha. Jeden syn smí žít a druhý musí proto zemřít. Ne, chceme zvýšit šanci na život u obou a proto musíme toto riziko podstoupit. Že jeden z těch dvou umře. To jste nám řekl, doktore. Pane doktore, my tohle riziko nepodstoupíme. Budeme čekat. Prozatím. Dobře. Problém je, že nemáme čas. Ne. Buď je Bůh na naší straně a pošle nám včas dárcovský orgán, nebo teda ne. Tak. Teď se můžete začít modlit. Kláro, to je ale překvapení. Proč, Hansi? Říkala jsem, poznejte se. Místo toho ho táhneš nahoru po kolmé stěně a málem ho zabiješ. Kolmé stěně? Jaká kolmá stěna? Jenom jsme šli prostě s Kratkou. On byl dokonce přivázaný, nemohlo se mu vůbec nic stát. Uklidni se. Petr mi ale říkal něco jinýho. No jistě, že jo. Já mám být ten špatnej. Kláro, co pak to nevidíš? Vždyť tebe a Sáru celou dobu proti mně štve. Dobře. Ale chtěl jsi ho vyděsit, to přiznej. Jo. Možná trochu. Ale jenom... Protože je tak děsně nafoukanej, já tomu rozumím. Proč myslíš, že jsem se dala rozvést? Jistě ne, protože je to tak milý člověk. Mimochodem mi říkal, že v budoucnu se chce o Sáru víc starat. Na to má právo, Hansi. A mně se to líbí. To znamená, že bude jezdit častěji, co? Jo. Bez souhlasu rodičů nemůžeš nic dělat. Já vím. Ačkoliv, že by se chtěli dívat, jak jim děti umírají, nevím. Martin, pro matku není na světě nic horšího, než být zodpovědná za smrt svého vlastního dítěte. Dřív, když já jsem byla těhotná a o dítě jsem přišla, celou věčnost jsem si vyčítala, že jsem těhotná, vůbec sedla na motorku. A vlastně pořád si to vyčítám. Nikdy to neskončí. To s tím nesouvisí. Vážně? Zítra se bereme a mluvíme o smrti. Promiň. Roman... to dokázal. Našel nám úředníka. Na kdy? Zítra ve 2. O bože. Zítra ve 2 hodiny budu tvojí ženou. Ne. Ve 2:01. Alexandře, ozval se Eurotransplant? Rozumím. Dobře, tak já zajedu k Seidlovým, za otcem a pro... Přesně, promluvím s nima.
Jo, dobře, díky. Vše v pořádku? Co? Ne, jo, ano, teda, mami, prosím tě, připravila bys mi napoledne ten oblek, prosím? Poslyš, Andrea si nechá dělat vlasy, já ti mám vyžehlit oblek. Není tu náhodou snad něco, co bych měla vědět? Ne. A kdyby tak, budeš první, kdo to ví. Hned přijdu, Andreo. Pane Seidle? Právě jsem chtěl jet do nemocnice. Chci s vámi mluvit v klidu. Mami? Jo? Už jsem tady. Jo. Andreo, všechno v pořádku? Ano, hned přijdu. Dobře. Tak vzhůru do boje. Bledá nevěsto. Andreo? Hanzi, zavolej honem záchranku! Oh, bože. Už jsem vám to říkal včera, pane Seidle. Problém je, že nemáme čas. Doslova nám utíká. Pomalu byste měli dojít k rozhodnutí. Tolik jsme se na ty děti těšili. Celé roky. To přece není možné. Já vím, že po vás chci mnoho. Velmi. Ale při troše štěstí budou oba na ten lék reagovat pozitivně. Štěstí? A co, když ne? Jak vysvětlím synovi, že žije proto, že jsme si prostě hodili mincí? Že je teď jedináček, protože jsme mu obětovali jeho vlastní dvojče. Možná. Ale promluvte si s vaší paní. Využijte tuhle šanci. Pokuste se zachránit aspoň jednoho. Já, co pak je? Martine, musíš hned přijet. Jsme v nemocnici. Jo, s Andreou je moc zlé. Jo, hned jsem u vás. Sakra. Mami, hned mi řekni, co se děje. Andrea, ona upadla v koupelně. Hned jsme zavolali záchranku, ale nejspíš jí praskla nějaká žilka v mozku. Doktor Kahnweiler říká, že to nepřežije. Už to ví? Jo, trvala na tom, aby jí řekli pravdu. Je mi to líto. Ne. Hansi? Počkej. Martine! Ne, takhle ne! Martine, všechny možnosti jsem prošel. Jediné, co můžeme dělat, je nenechat krevní tlak klesnout. A doufat, že krvácení odezní samo. Budeme operovat, Alexandře. Rozhodně budeme operovat. Artérie je u zásobování mozkého kmene. Tu operaci by prostě nepřežila, když ano, tak jako postižená. Nebudu se dívat, jak umírá, slyšíš? Promiň.
Zapřísahám tě, Andreo. Ty nesmíš umřít. Já nedovolím, abys umřela. Jo? Martine. Ne. To krvácení zastavíme a všechno bude dobré. Martine, tu operaci bych nepřežila a ty to víš. A kdyby tak, já to nechci. Už jsem ti to... Andreo, já jsem doktor. Ty jsi moje žena a já využiju každou možnost, abys žila. Chci jenom, abys žila. Naplánuju ten zákrok s neurologií. Půjde to. Slyšíš mě? Jo? Slyšíš? Jo? Martine, zůstaň u mě, prosím. Martine! Musím mluvit se službu konajícím neurochirurgem. Ona to nechce. Já ji chci, slyšíš? Já ji chci. Kdo má službu? Profesor Kemper. Tak půjdu za Kemperem a naplánuju ten zákrok. Doktore Grube? Seidlovi už se rozhodli, takže... Okamžik. Tak za Kemperem půjdeš ty a řekneš, ať naplánuje zákrok hned. Jo? Pojďte. Paní Jungingerová vás volá. Volala jste mě? Ano. Chci, abyste provedli jedno vyšetření. Vyšetření? Ale vždyť... Jde o jeden test. Moc důležitý test. Rozhodli jsme se... Tedy... Moje žena a já... Rozhodli jsme se s vaším návrhem souhlasit. Ale pane doktore, to vy rozhodnete, které z našich dětí ten lék dostane jako první. Co myslíte? To já nemůžu. Nemůžu se rozhodnout. Doktore Grubre. Herkot zatracení, já to nemůžu rozhodnout. Doktore Grubre. Připravte Bena Seidla na infuzi heparilaxu 0,2 mg. Rozumím. Martine, můžu s tebou mluvit? Co, Kemper? Ne, ale byl jsem u Andreje. Mluvili jsme o možnosti dárcovství orgánů. Cože? Dárcovství orgánů. Má krevní skupinu jako ta dvojčata a taky zdravá játra. Zbláznil ses, Alexandře? Snad si vážně nemyslíš, že Andreju k takovému šílenství přemluvíš? To ani nemusím. Byl to její nápad. Můžeš jeden život protahovat nebo dva zachránit. Zeptej se sebe, co bys dělal jako lékař. Víš, co mi říkáš, Alexandře? To tě ještě bude mrzet. Vím, jak to se mnou vypadá, Martine. Já umřu. Umřu, rozumíš? A teď mám alespoň možnost, aby... Moje smrt dávala nějaký smysl. Tak nám to přeci tolik nestěžuj. Já už nemůžu. Andreo, víš, kolika pacientům už bylo před operací řečeno, že třeba potom budou postiženi, anebo něco nevyjde? A o pár týdnů později bylo všechno fajn. To, co potřebujeme, je malý zázrak. Možná trochu větší zázrak. Proč? Proč se mnou nechceš v ten zázrak věřit, Andreo? Proč? Víš, v co já věřím?
Tu nehodu jsem přežila, abych mohla těm dvěma dětem dát život. Ty chceš zázrak? Právě se tady děje. Takový nesmysl. Promiňte. Tohle musíte podepsat. Je to souhlas s tou transplantací. Andreo. Nepodepisuj to. Zapřísahám tě. Nech se operovat. Říkej tomu egoismus. Ale chci, abys byla mou ženou, slyšíš? Dobře. Miluju tě. Ano, ano. Miluju tě. Jo. Jo. Miluju tě. Tak já se postarám o přípravu, jo. No. Jo. Tak zatím. Ahoj, Martin. Profesore Gruber. Jo. Máte kartu pacientky? Dobře. S problematikou jsem obeznámen, profesore, ale pokud bychom... Poslouchejte, pokud přísun krve přerušíme na 2 minuty, pak o tu část mozkového kmene nepřijdeme. Profesor Benning je informován. Dobře. Za půl hodiny na sále. Dobře. Za půl hodiny. Martine. Alexandře, pokud umře, tak může své orgány darovat komu chce, ale ještě není mrtvá a já se postarám o to, aby to tak dlouho zůstalo. Pojďte, rychle. Žádný puls. Nedýchá. Vytrhla si infuze. Ampuly adrenalinu a dostaňte ji do postele. Další adrenalin. Nic. Znovu nabít. A pryč. Nejšťastnější ženou na světě, kdybys mě odvedl k oltáři. Teď mám ale jinou cestu. Ještě nikdy jsem si nebyla tak jistá, že dělám správnou věc. Dělám to pro ta dvojčata. A pro sebe. Chci to tak. Odpust mi. Navěky s láskou. Tvoje Andrea.
Nic. Nabít. Nabít. Alexandře. Nech toho. Nechce opatření k prodloužení života. Chce to tak. Ty jsi mi lhal a... Čas smrti 16.26. Dejte vědět na dětskou jipku, že máme dárce pro trvojčata. Vy jste se dneska chtěli vzít, že? To, co udělala, by jen tak někdo neudělal. Na českém znění spolupracovali Ivan Hanuš, Blanka Dobrá, Pavel Vondrák, Pavla Horňáková, Pavel Balcár, Zdena Sirotková, Jana Janoušková, Olga Potužáková, Jaroslav Richter a Michal Michálek. Ve studiu Espro Alfa CZ AS vydobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2013.